Čau. Měl jsem několik komentářů od velmi inteligentních, musím porotnout, že i bystrých a neskutečně intelektuálně svižných fanoušků páně Síby. No, OK, všechny ty komentáře byly totální močky, ale pojďme se na to podívat do podrobna. V prvé řadě, nadávat někomu, že není herec, přestože hrál ve filmu, je totální blbost. Sibiran řekl, že jestli kafu je herečka, to, že studuješ herecké střední škole, neznamená, že jsi herečka. To, že jsi měla jednu roli někde, díky tomu, že jsi známá, díky tomu, že jsi kafu, taky neznamená, že jsi herečka. A ještě řekl tohle. Když já se objevím někde v dokumentu, znamená to, že jsem dokumentarista. Ze Sibirana, to, že se objeví někde v dokumentu, rozhodně nedělá dokumentaristu. Dokumentarista je člověk, který ten dokument vytváří. Ale herečka, herečka je yeah. Žena nebo herec je muž nebo dipenzón, jaký preferujete pohlaví, je stvoření, které hraje někde, které vytváří nějakou roli. Pojďme se podívat na definici herectví. Herec je umělec, který dramaticky předvádí jinou postavu. Dramaticky neznamená, že to musí být jenom drama, může to být i komedie a tak dále. Ano? K tomu využívá svého těla, mimika, pohyb, hlas. Herci se uplatňují v divadle, filmu, televizi nebo rozhlase, převážně případně nahrávacích studiích, vystřeba voice covering, voice acting a tak dále. Profese, divadelní herec, filmový herec, recitátor, loutkoherec, komparzista a dokonce i P herec, OK? A rozdělení podle profesionality potom je herec profesionál, vykonává své povolání herce jakožto zdroj obživy. Poloprofesionál vykonává povolání herce příležitostně vedle svého jiného nedivadelního občanského povolání. No a potom je dobrovolník ochotník, který to má jako svůj koníček či hobby. Což ale v a v souštu znamená jednu důležitou věc, z kafu to dělá herečku. Takže si ty komentáře, prosím vás, naspěte třeba do Vidlic, nebo kamkoliv, třeba do Sibíkového e, zadního vyústění a tam s tím zůstaňte. Bohužel, já kafu nemusím jít rád. já ji nemusím simpit, já ji nemusím podporovat, ale pokud mám někomu dávat naložený za ouška, tak za to, za co si zaslouží. Za to, že plácá blbosti, za to, že mele úplný nesmysly, nebo za to, že argumentuje o něčem, v čem se vůbec nevyzná. Vy třeba někdo bez zkušeností argumentuje o vztazích? OK. A nebo za to, že není schopný ty svý argumenty obhájit. Pojďme k modelingu. Modeling je předvádění nových modelů šatů, oděvních doplňků a podobně. Tady jsou strašně důležité ty oděvní doplňky. Ačkoliv hranice nemusí být ostré, odlišuje se od jiných typů veřejného vystupování, jako je tanec či herectví. Může jít rovněž o pozování fotografům, vizuálním umělcům při vytváření uměleckého díla model či modelka, manekin či manekinka je pak osoba, která propaguje módu, oblečení na modních přehlídkách, dělá reklamu různým výrobkům svou přítomností, pomáhá propagovat významné společenské i podnikové akce. Některé z nich se stanou široce známými a mohou e, využívat svou popularitu k propagaci neziskových nadací a podobně. Toto je takový, bych řekl, poměrně zastaralý popisek modelingu, ale něco podobného tam je a bohužel v rámci toho tam zase kafu spadá. říkám, pokud máš někomu zandávat, tak za to, co děláš špatně. Ne, že si myslíš, že ty máš pravdu podle toho, kam jsi z toho člověka zaškatulkoval. Takže jednou provždy kafuje modelka, fotí, bych spoře oděná, tak přesto fotí, propaguje sebe, svůj brand, oblečení a tak dále. Chodí po veletrzích. Jak sporný, to je morálně, je věc úplně jiná. Tady už se jí dá zandávat, ale proč? Protože ona zneužívá těch nebohých mužů, ale no tak. No tak. No tak. Fakt jde zneužívat nebohé muže, kteří si dobrovolně koupí něco v návaznosti na to, že o toho očekávají víc, než dostanou, než můžou vůbec dostat. Streameři jste úplně stejní, vy okrádáte děti vodonejty. Teď bych nejradši zaplčet, a mě tam čet napsal, kolik má kdo, jaký věk. Ale v pohodě, ano, okrádáme děti vodonejty. A co? Nutí je to někdo posílat? Ne. Jestli ukradnou tátovi kreditku, je to tvůj morální problém? Morálně správně u streamera je, když ti děcko pošle státové kreditky tučnej donate a tam taky napíše, hele brácho, víš, moje děcko ujelo, tak morálně je správný dát refund, jo? Ale, sorry, argument, ona není herečka. Studuje hereckou školu, hrála ve filmu. Není herečka. Ona není modelka. Fotí, má za to zaplacený, předvádí hadry, předvádí kdeco, předvádí sebe. A streamer okrádá děti. Ano, v 46 letech nemám nic lepšího na práci, než SMK, do chatu a do streamu lákat ideálně 13 letý holky, protože Candy ve. ne asi, nebo co? V mým věku za mnou nejspíš nepůjdou děti. V agrálovém věku za ním taky nejspíš nepůjdou děti, protože už postrádá tu fany nerozvážnou část, která gigle o ničem několik hodin a myslí si, že je to úžasný. Ale v pohodě je skvělý tohleto sortování. Sibiřan vás naučil, vás všechny, co takhle zkomentujete, jednu kouzelnou věc, Vlastně Sibiřan a Mikýř vás naučil jednu kouzelnou věc: nepřemýšlet. Nepoužíval vlastní palici, nesoudit v návaznosti na svůj vlastní rozum a úsudek, jenom přebírat něčí názor. Ať už je to troll ze strany Mikýře, který se neskutečně chytil a povedl se, nebo je to vycucávání chlapců s nízkou důvěrou, vy Sibiřan. Ale naučit někoho nenávidět, je mnohem jednodušší, než naučit někoho respektovat, ale ignorovat ho. Mně osobně je úplně jedno, co která holka dělá. Kdyby moje dcera měla 18-19 let, tak mě to taky bude nejspíš šumák. A kdyby začala dělat něco takového, co s tím nadělám? Vyhodím ji z domu? Vydědí mi? To asi není postup správného rodiče, že jo? Já osobně bydlím od 17 let sám. V mých 17 jsem si kupoval svůj první byt za svý vlastní peníze. Takže až budete někde řešit, že Sibiřan je víc úspěšný než já, tak horko těžko. To je další věc, jo. Ale to je jen tak mimochodem. Nikdy mě naši nesoudili, no až na mýho otce, který byl trošku na vohrabky z toho, že jsem zvládl vydělat za rok víc než on za 10 let, ale to je v pohodě, to mě bylo celkem jedno, jo, to je věc na úplně jinou debatu. Nikdy mě nikdo z rodiny nesoudil, že jsem dělal tohle, nebo tamto, nebo ono. Vždycky se mě snažili podpořit a jedinou podporu, kterou já jsem odmítal, byla finanční podpora. Chtěl jsem stát na vlastních nohách, vždy a všude a chtěl jsem žít z vlastních peněz, vždy a všude. A to dělám do dneška. A jestli nějaká holka uzná za vhodný, že ji bude živit číča a její titýs, tak ať to tak je. Proboha, vás nikdo nenutí si kupovat její předplatný, vás nikdo nenutí se na ní dívat, vás nikdo nenutí se s ní bavit. Tak co řešíte? Kdybyste místo toho radši zaměřili ten fokus té nenávisti sami na sebe, tak budete možná žít šťastnější, delší a spokojnější život vedle někoho, s kým si to budete užívat, nejenom se svojí Ančou Dlaňovkou. A nebo s levou, jak od cizího, víš ne? Ale nevíme, jestli to není nevěra. To je celý. Pro Boha absolutně nechápu, co řešíte. Mladí, středně staří, staří dokonce. Víš, ten Sibířan má pravdu? Ne, nemá. Ne, nemá. Už v těch argumentech, který zandává, a už v tom, že před reakčníma má, který mají validní argumenty, si není schopný a ani není ochotný si to obhájit, tak nemá nemá pravdu, nemá vhodné argumenty, ale vy mu to stejně žerete i s navijákem. Váš problém. Ale nebržte, když na to někdo poukáže a začne vám tu vaši modličku vyvádět z omilu. That's all. That's all. Nemám, co bych tomu víc řekl. Utřikte si pojmy, utřikte si to v hlavě, dejte si to dokupy a místo nenávisti hledejte sebe naplnění. To bude mnohem jednodušší, příjemnější pro vás i pro vaše okolí. choose